máš zrovna na tomhle místě zkušenost s náckama? No, tady je stará synagoga, že jo? A když jsem dělal rozhovor s mluvčím tehdy těch nácků, tak on si sváně dal s náma spěchat tady před starou židovskou synagogou. Já jsem to ani moc nechtěl, protože to tenkrát hodně bylo hlídaný, tady byly nějaké teroristické útoky ve světě a tak. A považoval jsem to za provokaci, taky to provokace byla, ale chtěl jsem od něj rozhovor a už když mu ten náš zvukař dával mikroport, tak mu ho nemohl dát, protože on měl tam uvnitř pistoli, takže vydal pistoli, dali jsme mu mikroport, čili to je takový dobrý rozhovor, když na tebe půjdou už výše, protože to stojí někdo s pistolí. No a on začal hned tím rozhovorem provokovat, jakože dává rozhovor židovské televizi a tak dál. A pořád připomínal ty židy a já jsem mu říkal, a mě už to pak naštvalo a říkal jsem, jak můžete vědět, že po mém tátovi nemám doma v šuplíku certifikát o árijské způsobilosti. Můj otec šel za protektorátu, třeba to potřeboval a třeba jsem árijsky čistší než vy. A on tenkrát řekl takovou památnou větu, to si pamatuju, říkal, moment, my rozhodujeme o tom, kdo je žid a kdo ne. A to jsem si uvědomil, že to je to, co je na nich nejnebezpečnější, že oni si určují jako svoje pravidla. A ty pravidla vlastně ani neodpovídají jejich ideologii, protože si je přizpůsobují podle toho, kdo se jim líbí, kdo se jim nelíbí. Že si jednou, najdou nějaký důvod prostě. Jo, jednou se jim nebude líbit, že máš brejle, po druhý se jim bude líbit, že máš brejle. A tím pádem to jsou přesně ty lidi, kteří na základě té ideologie si známkují lidi a trestají lidi. Jo. A to mi tenkrát připadlo děsivější než celý to, co on mi pak posléze jako říkal.